Vy mě tu neohrozovali. Ty mě tu ohrozujou. Čus, já vítám toho Davida, dneska to bude další video z Ark Survival Evolved. A dneska už si chci připravovat do zimní jeskyně, chci další jeskyně prozkoumat zimní. Ale je problém ten, že my nemáme kožešinu na ty zimní věci. Máme jenom 58, což nám nestačí, ani náhodou. Takže, asi nůžky nemáme. Ne. Takže si budeme muset udělat nůžky. Teď nevím, jakoby, kde to je. Tady taky ne, různé. Ne, zbraně. Tady. My nemáme obsidian. Nemáme třeba nahoře. Musel jsem ho taky asi připravit. Obsidian. Vypadá to, že nemáme. Takže já si teď ještě v rychlosti půjdu natěžit obsidian a hned jsem tady. Tak jo, už jsem tady, už mám 15 obsidianu a my to tam teda můžeme takhle dát a můžeme se dělat nůžky. Chtěl bych se vydat na lov mamutů, protože ty jsou nejlepší na ty kožešiny. Já si myslím, že to můžeme použít i na sebe. Délka vlasů chci krátký. Máme si výchozí a ještě vousy, ne? Jo, tady vousy. Tak. 30 lidských vlasů. To nám taky nebude stačit. Takže tyhle to se docela hodně opotřebovává, ty nůžky. No. Takže my teď půjdeme asi s Argentavisem na lov mamutu, aby jsme mohli udělat tu kožešinu, no. Tak jo, už se blížím tady k zimnímu biomu. A teď budeme muset najít mamuta. Což asi nebude zase tak těžký, já si ještě dám gamomín, to strašně oslňuje, třeba dvojku. No, stejně to moc nepomohlo. Já se zase vrátím na tu gamu trojku. No. Tak ne, tak vrátíme gamu dvojku, tak. A hledáme mamuty, no. To by nemělo být úplně problém. Mamuti jsou všude. Ale musíme to dělat rychle, protože nám je zima. Ano, dlouho tady teda nepřežijem. Tady by někde měly být mamuti, ne? Doufám. Tak jo, už jsem tady a máme tady dva mamuty. Já vyzkouším, jestli můžu oholit. Takhle ručně. Nemůžu. Asi to nejde. Můžu ohlit? Nemůžu. Tak je teda ochočíme, je to holka kluk, což se nám úplně hodí krásně. Joj, tamhle Karnotosaurus. To není úplně, tamhle je další mamuta. Tamhle je ten Juty, ne? Nebo jak se jmenuje? A mu vůbec u sebe daleko hled. Jo, dobrý, mamu jsem se bál. Kaš. Jutyranus, to si chci taky ochočit, no ten bude dobrý. Na ty jeskyně. No spíš na ty bose. No, tak jak to uděláme? Pravděpodobně, když vystřelím jeden šíp po tom mamutovi, tak ten druhý hned přijde mu pomoct, takže musíme někam vejš. Ale kam vejš? Já si dám asi tu gamu trojku a tady nic nevidím. Tak. Teď jsou od sebe celá daleko. To vyzkoušíme. Co si ty zalevo? Jednička. No, to by šlo.
Spí. A už utíká. Nice, jeden je dole. Ještě tamhle ten. A už běží. On moc teda neběží, jako, jak tak koukám. Píš si jenom takhle. No, paráda. A já jsem si zapomněl trát bobule. No tak si asi budu muset natrát ručně. Tady máme nějaký keříky. No z toho teda moc bobulí není. No, nějaký bobule mám, ale žádný zázrak to není. No, tady bude problém je, tady jsou dva ty Tyrannusové, nebo jak se jmenujou. Tamhle a tamhle. Jajajajajaj, to není dobrý. Jsem si vybral docela špatný místo, no. No, snad to nějak dáme. Tak, ukaž inventář. Dáme ti to tam. No, to nebude zase tak rychlý. Rovnou tě ještě uspíme. Tohle můžeme vyhodit. Teď koukneme, ty oni se přibližují. A ty kráso. Oni se přibližují, jaký je to level? Kdybychom si ale už, ale že bychom si ho ochočili. To by nebyl úplně špatný nápad. Já jsem chtěl udělat samostatný video na to, ale jak tak vidím, tak bychom mohli zkusit to jsem nechtěl. Mohli bychom zkusit ochočit. Je to velkou opatrnost a jako já nevím kam úplně jít, aby ty vole. Někam do výšin. Aby na nás nemohl. Hele, 1v1 a teda 3v1, 4v1 teda. To je šance. Tak ne. To je docela silný. Tohle bude oříšek ho ochočit, no. Já jdu teda pryč, by mě to neohrozovali. Ty by mě to ohrozujou. No to víš, že. No to si děláte srandu, ne? Ty vole, easy. Ježiš. Au. No to je můj mamut. Ne, vypadni. Ty kráso. No, tak máme jenom jednoho mamuta. Já se musím najíst. Tady asi chcípnu. No. Já chci vyzkoušet, jestli tě můžu oholit. Doufám, že jo. Nemůžu. Nemůžu oholit. Myslím si, že můžu. Nějak to nejde teda. No, tak já si půjdu s ním domů. A asi máme teda jenom jednoho mamuta, no.
Ten druhý chcípnu. Tak pojď, jdeme domů a tam uvidíme, co dál. One eternity later. Tak jo, jsem tady i s mamutem. Zjistil jsem, že nevím, kde jsem vzal, že se ho můžu ostříhat, ale že se to získává, že ho musíte vytěžit, zabít a vytěžit, takže se to dělá celý blbě. Ale máme mamuta. Hodí se, myslím si, že na dřevo. Můžeme to rovnou vyzkoušet, mám, jak jsem za kamerou prozkoumával mapu, tak jsem narazil na supply drop a tam byl sedlo mamuta. Takže to můžeme vyzkoušet. Když jsem to hrál naposledy, tak myslím si, že šlo. Získávat dřevo od něj nejlíp teda. Má zajímavý sedlo teda. Se musí nechat. Nějakou abilitku, nevím, co to je za abilitku, zjistíme. To už je to takhle krásně vysekaný, takže pokračujeme tady. To je, myslím si, že útok, ale tak nezískává nejlíp dřevo. Já jsem si myslel, že získává hodně dobře dřevo, to jo. Možná, že už to změnili, ale tak nic, no. Tak získaný v té třísky, no, tak dobrý vědět. Jo, za kamerou přeparkuju, teď to nemá cenu. Teď se zase musím vydat do toho polárního, teda polárního, zimního biomu a musíme zabít mamuty. Tak jo, máme tamhle nosorožce, což myslím si, že z nich se taky získává, ale oni jsou dva. Je při nich nějaký medvěd, jdou po nich teď karnotosaury s uterusem. Takže si myslím, že teď to můžeme vynechat. A hledat se ty mamuty, no. Doufám, že tady ještě nějaký jsou. Tady máme taky, jo, tady máme taky uterana, takže víme, kam jít, až budeme ho chtít, takže to je dobrý. Ale pravděpodobně, až sem zase půjdem, tak tady už nebudou. Tady máme mamuty, skvěle. Takže, promiňte, ale musím vás zabít. Tak. A kožešina, super, tebe taky, sorry. Vás mi teda neobíráte, což je dobrý. Ještě ty začínej. Tak. Vem, ty jak se skutal, ale jsou taky skutalem. Takže veme si sekeru. A takhle z ní tu kožešinu vymlátíme. Tak. A ještě ten druhý, jo, ještě se můžeme teda najíst. Tak. Máme drop, ten si můžeme taky vyzvednout. Tebe nebudu vytěžit. Takže, to je kožešiny, to bude brnění a podle mě to stačit nebude. A tady máme, no, to se mi hodí. A půjdeme takhle s Argentavisem. Máme zase nějaký ty levely. Super. Nevím, co se to píše, je to čínský. No, takže nic. Tady to ještě dole na něj, jo. Pak máme kožešiny. 115. No, to nám stačit nebude. Ty vole. 80, 96, 56, 40, 48. No, tak to nám určitě stačit nebude. My se teď půjdeme podívat na další mamuty, jestli jsou tady někde. Musíme to udělat rychle, protože mi je zase zima a moc dlouho tady nepřežiju. To je co si ty záč. To on to utočí. Tak to teda nic, no tak. Nějaký další mamuty mi sem dejte. To je Argentavis, to nechci.
Ale co to tu je? Z vás se taky získává, ne? Vyzkoušíme. Ale jo. Taky něco málo. Ale já nechci málo, chci víc, já chci hodně víc. Takže až najdu zase nějakýho mamuta. Haleme se. Vlci. Uděláme pak někdy samostatný díl, kdy budeme ochočovat jenom tady do toho zimního biomu. Takže na to se taky těším, to bude zajímavý. To ochočíme snad všechny zvířata, co tady žijou. Ah, mamuty, dobrý. Tak pojď. Umři. Jo. Druhý Argent, abys mi taky pomáhá, super. A oni ho zabili. Tvoje to... Já jsem to vytěžil, ty vole Argenta vysem. Jsem udělal pěknou kravinu. Já nemám teda moc života už. O, to není dobrý. Já potřebuji další mamuty rychle někde. Tady žádný nevidím, no tak to je špatný. Já umírám, no takže musím domů a... Snad to bude stačit. Jsem doma. A dáme tam tu kožešinu i různý. Tady toto nepotřebujeme. Tak. Maso dáme do lednice. Ještě nějaký ty drápy dáme sem. Ještě ty máš nějaký ty kožešiny, ty vole, ty toho máš. No tak to mi všechno dej. A tohle můžeš vyhodit taky. No tohle mi dej. Co je tohleto? Jutyranový plíce? OK, zajímavý. Tohle mi taky můžeš dát, tohle vyhoď, tohle mi dej, tohle vyhoď, tohle mi dej. Tohle mi taky dej, no a zbytek si nech. Tak a do výdrže ještě. Super, tak jo, dáme to tam. Všechno. Dáme si. Kožešina, no, tak uvidíme. Nevystačí, no, ještě dva, ještě čepice a kaloty, tam mu chybí. 56, 96, To je dost. Tak nic, no, tak... Já si to teda natěžím za kamerou. Dneska jsem chtěl jenom ukázat, jak se to dělá, když jsem to z začátku sám nevěděl, jak se to dělá. Máme zase plno, takže zase něco vyhodíme, co nepotřebujeme. No, asi tohle nepotřebujeme. Co je tohle? Manta. Dáme to tam. Tohle bychom mohli dát sem. I když se to zkazí, ale to je jedno. Sníme. Bobule, tohle tam dáme a já si myslím, že máme hotovo pro dnešní díl. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. V příštím videu z Arku možná půjdeme do jeskyně, nebo spíš půjdeme ochočovat ty zimní dinosaury na jeskyně ještě moc brzo. To se ještě musím připravit, no takže příští video bude zajímavý. Tak jo, dejte like, odběr a u dalšího videa. Zatím čus.